kurva fouká, jo. Kamera běží. Toto zkoušíme teďka. Páníky jsou v pořádku. Všecko je to zapnutý, jo. Jo. Tak to už jede, tady ta kamera. Já už zapnu, běž kousek dál, to bude hrozné rachlo. Tak, pomeď. Všechno je zapnutý. Všechno je zapnutý. Ten ptáček se asi trochu lekne. Takže já to odpočítám, jo? Kde je ptáček? Naletí letadlo? Nebo balón? Takže pozor. 5, 4, 3, 2, 1, start! Tinko, ty bustry prosím tě ještě nandeš, jo? Kamera běží, tak já začnu to zapínat. Gyro. A acoustic locator a zapalování.